začína nám dnes prvý zápas pod pravidlami MMA. Dohnal Vezus Mullen. Dohnal za 1-6 favoritom na tip sporte a... tam bol hneď pokudový hák, ale už sme zviazaní na pletive. No a padli tam dva tvrdé údery po jednom z obou stran. Dva tvrdé háčky. Kuba Rovná říkal, já jsem připraven ho tady dneska rozcupovat. Byl obrovně sebevědomý, což samozřejmě je právě to správné nastavení pro bojovníka, který jde do téhle bitvy. A teď asi očeká, nebo teď asi dostává to, co očekával, že Kalmalen bude chtít dostat ten zápas na zem, ale hodit, dohnala, to, my jsme se dnes bavili na komentátorské poradě, to není nic jednoduchého. No, jedna věc je ho tam hodit, a druhá je ho tam udržať. Každopádne, čo mňa zaujalo, keď sa oproti sebe postavili, v štatistikách sa uvádzalo, že Mullen je nižší, ale každopádne je vyšší, ako to hnal. No, to som čítal, že Sančo! Úplne nesedí. A nebo pravou rukou domů do toho Jelandruku. A poď po toho! A hned zase! No, odskočil od Kalama. Pokračuje ve svém lovu. Dobrá levá, ale už trošku z ústupu. Nicméně zasáhnul a vždycky, když zasáhneš, tak ti to vlije krev do žil. Hodně dlouhé ruce zkouší mít Kuba Rohnal, aby držel ten distanc. No a znovu, ten problém, že jako kdyby si nevěřil na takedowny, lehce se ponoří pod ruce Kalema Malena, ale nesnad, že by si nevěřil, ale asi to nechce brát na tu zem. No, já si myslím, že zatím ten průběh zápasu nič nenaznačuje tomu, že by Kuba Dohnal chcel jít na tu zem. On podle mě z těch pár úderů, které padly, byl přesnější, dokonce tam dvakrát pěkně Malena i trafil, ten ho na základě toho většinou vždy zviaže, zobere na pletivo, ale... Zatiaľ je to tam z jeho strany také, že nevie si dať moc rady s tým Dohnalom, že by ho zobral na tú zem a Kuba si to skôr kontroluje a čaká, keď to rozhodca rozviaže. Poďme bez problému, sa Dohnal brání na pletivu. A zatím tam také toho moc nepředvádí, jako kdyby nevěděl, co s Dohnalem na pletivu. Nebyly tam žádné velké pokusy o stržení. Oba se hledají trošku v tom zápase. Úderově bych řekl, že je na tom Dohnal zatím trochu lépe. A znovu dvě přímky, které trefily. Nejsou to smrtící údery, ale rozhodně to není ani něco, co by měl Brit jakkoliv podceňovat a nechávat být. Každopádne, čo nám prvé 3 minúty ukázali, že Kuba Dohnal si to v postoji verí, už o tom vypovedal len to, že nemá problém to natiahnuť na 3-4 údery. Tady vidíme signifikantní údery 10-6 ve prospech Dohnala, to by tak zatím mohlo. A další dobrá levá fungovat. Problém pro Brita, že všech těch 11 úderů, když přištěme tu další levou, je v podstatě na hlavu, zatímco on nějak okopává spíše spodky. Dobrá puška. A začíná se do toho opírat Kuba i v těch úderech. Tahle kombinace už byla hodně přitvrzená. Teď tvrdá jednička ze zadní. Dohnal byl rychleji na nohou, než trval ten pád na zem. Fantasticky se dokázal odrazit zpět. Překvapivě Mullen na to vůbec nezareagoval, vůbec se na ní nevrhnul. Poslední minutka prvního kola, atraktivní souboj postoji. Teď tvrdá zadní Brita. Tak tohle bude boj o první kolo, které klidně může být rozhodující v celém zápase do posledních chvil. Znovu Kuba tam došáhnul v té delší kombinaci. A tady takedown. Úspěšný. No a ten může úplně v pohodě rozhodnout. Po osudě tohto prvého kola. Kolikrát jsme to říkali dříve, viď? A teď už, že vlastně jeden takedown rozhodne a teď už člověk se to skoro bojí říct podle nových pravidel, jestli to vůbec něco změní. Ještě nahoru a bomby. Protože z toho takedownu už kromě kontroly toho Kuba moc nevytěžil. A žádnou submisi už to nebude.
Přestihnul 2, 3, 4 údery. Dohnal velký favorit po prvním kole. No a teď je na Britovi, aby ukázal, co umí. Protažená zadní, musí zvednout tempo minimálně vlastně na dvojnásobek. Ale Donald si dokázal, že jednak dokáže dostat svého soupeře na zem a také tam poměrně bez problémů udržet nějakou minutku. Takže zatím si vlastně může věřit, že je ve všem lepší. No, treba povedať, že k tomu takedownu naozaj to pekne načasoval, ponoril sa od Mulena a lahučko ho vyhola, zobral na zem, uvidíme teraz, má to chytené okolo pásu, ale myslím, že to je dosť vysoko, ale zakratil mu tam tú nohu, tak uvidíme, či sa mu ho podarí dostať na zem. Teď už vidíme, že to skouší, alespoň trochu, že ten klinč je aktivnější v tom pokusu ten zápas posunout někam dál. Dobre, je to pásovačky nápletivé, aj to, že posledných 30 sekúnd bol Kuba Dohnal v hornej pozícii a ukazujú veci, ktoré my moc nevidíme, čiže Dohnal môže cítiť, že je fyzicky silnejší, že tam dokáže tú kontrolu mať a možno, že ten gameplan bude zmenený, že bude chcieť ísť na tú zem. Ale nechcel sa odvažiť v tom zápasení u pletiva, tak odskočil z kombinácií. Kalem má pořád ten samý problém, jednička stačiť nebude. To by musel trefit takovou tu zázračnou ránu, na kterou občas kluci čekají, ale to je málo. A vidíte, jakmile jak Dohnal zakombinuje, tak hned má víc. Já myslím, že v případě jednoho a druhého, ak se bude jednat o úspěšný takedown, bude to muset být naozaj dobré načasované, připravené, protože oba mají výborný takedown defense, strážia si to, nemají s tím problém na to zareagovat. Kiky by mohly platit, ale tyhle jsou tak trošku kupané z ústupu ze záklonu, takže to nebude ten případ, kdyby tu nohu sebral Dohnalovi. Hezký uhyb, dobrý návrat s úderem, ale zase jenom jeden. A zase maximálně dva údery, to je to, co zatím Brita brzdí v tomhle zápase a naopak Dohnalovi dodává šťávu. Zase z toho boxerský zápas teď. Single leg. Double. Ne. No, tam už to asi Dohnal bude púšťať, pretože len je tam natlačený na to pletivo a tam ho už Dohnal podľa mňa neprepasuje, nespojí tam tie ruky a zbytočne sa tam bude zatavovať. Zdá se mi, že si přestává Kuba věřit v tom postoji, že tam inkasoval pár tvrdých úderů a je to on, kdo začíná svazovat ten zápas. Stále ještě 100 vteřin druhého kola a dobrý calf kick. V tom pádu dokázal Dohnal dostat Kalema na chvíli na zem, ale oba dva jsou zpátky na nohou a další dobrý calf kick a teď už to začínáme vidět na té noze a také na tom projevu Kuby Dohnala, že by to mohl být možná i zlomový moment zápasu. No, začínají už dvíhat, uvolňovat, odlahčovat, takže určitě tam už čekal fyzicky. Další. Kuba začíná prověřovat tu nohu a další kalky. Tak teď už je to jednoznačně honba za tou levou nohou. 50 vteřin do konce druhého kola, které začíná Brit podle mého názoru strhávat výrazně na svoji stranu. A další. Moleno, které tam bylo časované do toho, až Dohnal půjde dopředu. Takže tady pokus o takedown, ale bez ničeho a Kuba nakonec krásně změnil směr, dokázal to dotáhnout.
Tak úspešná práca s ťažiskom a Kuba Dohnal opäť skončí v hornej pozícii. Tentokrát v sajde snaží sa byť aktívny do konca toho kola. No. Hlavní rozhodčí tohoto zápasu Daniel Čerpák svolává oba muže do středu k poslednímu třetímu kolu. A jasné, že na britské straně vědí, že ta přední noha Dohnala je problém. Zároveň ta noha je potřeba k tomu, abyste nastupovali dobře do těch takedownů. Takže je to hned dvojitý problém pro Dohnala, protože ten se cítil teď líp v těch situacích na pletivu a na zemi, než postoji. Byly ty údery dostatečně dlouhé v prvním kole, tak teď už nestačí. Jasný pokyn, pojď doprava za tu ruku, ale další přestřelka. Směřuje to k tomu typickému zápasu, ve kterém jedna strana bude hrozně zklamaná. Bude si nárokovat své vítězství, byť ho nezíská. Dobrá ruka Molena, trefil přesně. Zajímalo by mě teď ta statistika signifikantních úderů. Krásný zvedák Dohnala, hodně viditelný. A teď je to Malen, kdo se potřebuje přidržet Dohnala. No vidíte, jak je to vyrovnané. 37-33, tady bude rozhodovat každý úder. Vlastně se dostaneme k tomu, že muž, který je tak obáván na zemi, ani jednou vlastně nevezme Dohnala do pozice, ve které by byl nahoře. No, Molen na tom pletivé zatiaľ v podstate sa k ničomu nedostal. Vypracoval si tam nejakú výraznú šancu, že by tam mal nejaké výrazné spojenie, kde by tam vôbec rozhodil Kubu Dohnala v stabilite. A ten mi príde na tom pletivé, že čaká na to roztrhnutie od rozhodcu, že tam bude Molen neaktívny a ten ho už púšťa sám. No a sme v polovici tretieho kola. Začínají do toho kluci skákat. Oba dva cítí, že musí udělat víc pro to vítězství, si myslím. Pro Molena je to největší zápas kariéry, suverénně. Ještě nikdy nebojoval ani před třetinovým publikem, natož před více než 10 000 fanoušky. Zároveň proti tak dobrému bojovníkovi, jako Kuba Dohnal je, když se jednou ve své kariéře podíval i na Ostravě na Cage Warriors. No, začali na poslednej minúte. Ja osobne očakávam, že v priebehu tejto minúty sa pokusí Kuba Dohnala zobrať ten zápas na zem. Keby sa mu teď vrátila trošku do hlavy tá myšlenka, že by mohol vyhrát daleko víc než první části toho třetího kola. Začíná nahánět svého soupeře. Naopak ten je hodně defenzivní, bez úderu už více než 40 vteřin. No, taky míjí. Tak bude to muset být sprint s obou stran. A nebo možná taky učíme remízi, kde nikdy neví. Michael Molen úplně to třetí kolo teď vypustil. Možná je otřesený po tom zvedáku, nedivil bych se, trošku krvácí z nosu. Nicméně nepouští se vlastně téměř do ničeho, nezačíná. A to třetí kolo mu začíná protékat mezi prsty. Teď další Dohnal, dobrý úder. Příjemné koleno. On nikdy pořádně nezakombinoval v tom zápase. Teď je tady pokus o takedown, vůbec první, ale tohle nevíde. Ale Dohnal sa pekne natlačil na to pletivo, Molen tam nemá spojenie.
tie ruky a nedokáže tam vyvinúť nejaký výrazný tlak. Momentálne je on ten, ktorý sa viac zapeká. Kubát dohnal. Cíti, že by tam mohol mať možno chytenú nejakú gilotínu, keďže sám sa zobral na zem. On zase tak presne říkal, jestli ho cítiš, skús to. Kalem Malen si nabiehol do pasy a Viktor Dohnal asi neutáhne. Tak Kalem Malen tenhle zápas s největší pravděpodobností prohraje. No uvidíme, mal som pocit, že v tom tej druhej polke tretieho kola, keď ho mal zasiahnutý tým zdvihákom, že bol dosť otrasený, prestal byť aktívny. Ladies and gentlemen, after three rounds, let's see how judges score this fight. 30-27, 29-28 and 29-28, all for the winner by unanimous decision for Jakub Dohnal!